Ahoj lidi, zdravím vás u tohle video bylo naplánované narychlo, protože jsme oba neměli čas moc se připravit, tak mě k tomu dokopal, ať jdu natáčet a zdravím tady kamaráda. Nazdar. Nebo jako dobrý den. Hrajeme jako v dlouhé době Minecraft. Jej. Ne, ten nějaká dobrý mě zabil. On si přišel farmit kille, ne? Samozřejmě. Už jste si mohli všimnout pár změn, jako třeba minimapy Výborně. On mi vyhodil svůj meč ještě. a resource packu. Hej, on mi vyhodil svůj meč, ten Jakary. Tomu Jakary jen, protože má skin Jakary. Jdeme svůj tipo. Dobrý den, Radku. Dobrý odpoledne. Jo, a kdybyste se ptali, v kolik to točíme, tak to točíme o 2:30 ráno. O 2:30 odpoledne. Já jsem chtěl říct ráno, ale to by trošku nesedělo. Půl šestý. O 2:30 ráno. Ne, jsi půl šestý ráno, já jsem to slyšel. Za ty irony, Jakary. Díky tam ten Jakary vypleskává. Vole, ten tě vypleskal a spadnul za takovou vojdu. Já jsem si všiml. Stejně jsem neměl moc dobrý goldy a ty lidi 7 goldů rip. Ty měl 7 goldů? No, asi vezmu. Já jsem měl 7 goldů u sebe, když jsem padal do vojdu. A tady je 7 goldů. Mít to jaké? A mě teďka se bude chtít poustit, protože... Ty šatkou. Málem si ta pas povedla. Já jsem nezemřel, já jsem věděl, že to chceš udělat. A Jakary jde na tebe, zase. Že jde na střed neznamená, že jde na mě. Když jde do svý bejsky. Jakary tady. Měl by tady být ještě jeden gold, jo? Tady je. Aha. A jo, aspoň si nezískal těch 16 goldů. Týdě nekam bude jít za 16 goldama. Ne, ale ty si nezískal. Je kariéru, ne? Já tady každý vypleskávám. Napište ryb do komentáře 16 goldů. A tohle video už doufám vydáš, Radku. Pokud se mě do toho něco nepřiplete, jako třeba spadnutí počítače. Můj počítač padá jako cloudově i ze stolu. Jako ze stolu už jednou spadnul. To musím uznat. Ne, já si kvůli tomu vezmu. On se tady směje, já tu lutím zatím. Nice, to je zajímavý. Já tu lutím. Nech mě bejt. Dobrý, on mě nejde vypnout, takže to je v pohodě. To nedoskočím. Tady ta mapa je příšerná. Kdo ji stavil? Auč, tak to bolelo. Já jsem úplně až dole, to je v prdeli tohle. Takže se nadávat nevyplatí. Proč chodí ten Jakary furt na mě? Protože jsi mu asi něco udělal. Ne, podaj dolů goldy. Nebo to bylo. Jo. Já se jenom... Jo, díky za goldy. A jsi tak železa. Ty s tímhle co? Pojď mi půl HPčka. No a teď mi ten Jakary vypne. Jasně.
Ty jsi za mnou usnul. Proč jdete všichni na mě? Takhle, já si vypnu oba dva, nice. Joj. Já jsem si neuklidil ten stack těch. Iron Man. Ale mám ty goldy. Jakary, tak díky. Že mi tady sloužíš výborně. Vole, ten Jakary, proč na mě pořád jde? Co jsem ti udělal, kámo? Je fakt větme, kámo, teď už. Skvělý. Co jsem ti udělal, že na mě furt drašuješ? Tak jsou vypínačky. Já jsem to jako dost schválně nešel. Protože jsem na něj rašoval, já jsem vypnul jednou jako. No. Teď to je rozhodnej souboj. Tak pojď na něj. Vidět, jak ho vypneš. Pojď na to. Karikatíky. Easy. Mám 11 kg, když jsem to jako vzal. Jakary to se tady s námi drží. Tak pokud to seš ty, Jakary, tak možná budeš ve videu. Co Jakary, to tak zajímá, jestli bude ve videu, rozhodně to není Jakary. No, to je blbá mapa. Ale jo, i ta se dá dobře bránit. S protem. Myslím, že už se Jakary tam. Jasný, už jsem klačnul se. No, už je na středu. Jakary, ty vole, ne! Jakar? Vy dva se tam jako vypínáte, nebo co se tam děje u vás? Skočil do vodu. Jo, jasně Jakary. Ani jo, jeden hit si dal. Je Radmilo, ty vole. Tak to jsem tam jumpnul jako moc, jak svát. Co jumpoval? Já jsem to jumpoval, to máte pravdu oba. Jejda. Ne, ne. Koukám se, zdráž, že se to získal zpátky, ty goldy. Získal 8 goldy. No skoro. Jdi do prdele, Radmilo. Fakt, já ti nechám ti... A ještě na mě dají Jakary. No tak. Aha, on tě brání. Tak mě brání. Tak s bohem. Tak mě brání Jakary. Rozhodně Jakary není Jakary. Ještě kdyby to byl ty vole, tak to by bylo už no. Jako, že bychom jen tak vypli Jakaryho? Ne. No tady ten týpek moc v PvPčku dobrý není jako jo. A Jakary je extrémně dobrý v PvPčku, takže když tohle Jakary bude tak asi na 0,00000000000000000%. Jako teď kdyby to by... Jako, vážně? Jeden? Je. Tak teď si mohl využít příležitosti. Já? No, už ne. Já vím. Já jenom. Tobě nevadí, že jsem tady spadnu jako dobrovolně do vojdu? Ne, nevadí mě, já jsem hodný, já nejsem jako ty, že hnedka vyžírám. Protože Radek mi vyžral v jednu hru asi 8 kg. 9. A ještě to prodlouží. O 1 kill víc.
Jsem umřel už 3krát. No, člověk. Typku, nech mě na pokoj. Co jsem ti do prdele udělal? Jo. Kámo, teď jste viděli menší sek. Ta obrazovka, to uvidíš na videu, pokud vyjde. Ale já mám pocit. Jo, vyjde, Radku, nebudeš tady diskutovat. Musí to vyjít, protože kámo, jinak nedostaneš to ode mě, jinak nedostaneš to. Takže VIPčka. Ne, jak do prdele. Jasně, že jde na mě. Tak to se ti nepovedlo tohle, kámo, sorry. Proč mu říkáme Jakary, když to není Jakary? No, takže zvyk, to je jedno. Já si hezky odnesu 7 goldů domů. Že? Skoro neodneseš. To už těžko, když jsem doma. Hnedko, jsem tě chtěl vypnout. Já jsem začal hrát PvPčko po mega dlouhý době třeba. My jsme měli školu a tak jsme se tomu nemohli věnovat naplno. A tak to bylo. Už je půlka prázdnin pryč, tak to jsme měli školu, no. To jako dává smysl. Co se tam právě teďka stalo? Já jsem vás vyžral. Kuba. Ty jsi takový plep, Radko. Napište všichni jedničku do komentářů, kdo si myslíte, že je Radek plep. A že já jsem to. Legenda. Ano, trochu no. Hodnej Radek. No, ty ten kilíš. Jsi měl strančku, že jo? Ne, jenom regeneration poťák. Jo, protože jsi mi dal tolik. Jako ty jsi okolo mě prošel, já jsem tě 3krát hitnul. A on prostě nedal. No nevadí, tak teď. Jsem měl trošku asi na hůlí, no. Jsem to vím. Do prdele, ne, opož si teďka spadnout. Obesko nebo hra. To je jedno, co hlavně nic nespadne dneska. Mám pocit, že to také nešlo. Ne. To ne. Teď hodil do vojdu, jsme neměli plánu. Díky. Jen tak za výhru. Vy jste mi dali free výhru. Výhru. Je čas tady někoho vypnout. Vypínačka. Jo, děkuju, že si můžu koupit ještě prut. No, Jakary. Tohle. A tohle. Ten Jakary, kámo, ten. Jakary! Koukám, že ti dokázal vypnout. A tak pro čase, že jo, kámo. Já jsem zapadnul na nějaký blbý díry tam. Ty jsou vždycky špatné. Jako když to někdo dělá tady schválně ty díry, tak ano, jsou špatný. Ty díry. Co tady položil blokem, tak. To slyším, proč jsi tam položil jen tak u mě blok. Tady já to slyším. Jasně, Radek. Ale kolik ti zbylo? Skoro celý. Skoro. Jako pardon.
Já mám pocit, že mě někdo chce jít vypnout za trest. Vytrestal. Jsem to tady zase postavil za hradby. Okay. Mě jdeš vytrestat? Co říkáš? Mě půjde vytrestat. Tady tohle vytrestám. Proč? A jdu vypnout to. Pojď se mít záda. Vole, jak mě zase zhodil? Tak. Proto teď nikdo neútočí na někoho. Protože každý zhazuje tady. Tak to je jasný, že každý Co? zhazuje. No. Ne. Nervy. Ne. Jo. Ne. Dobrý, už se to... No. Ne. Upaž se spadnout. A pak říkám, že někdo dostane, jestli to spadne. Vždycky by bylo udělat problém. Teď vidíte 10 minut, 10 snímků za minutu. No pojď si to klidně Není kopat. moc, jo. Tak tohle posloužilo dobře. Nice. A už teď se málo chcípnout, kdyby tam nepoložil ten blok. No, skvělý, to se mě vyplatilo, no. No. Jako já mám půl srdíčka a běhám tady bez postele. Kdybys neriskoval, tak ji máš. Neřek. A vrátíš se, týpku? Nevíš, že mám půl srdíčka, kdyby to věděl, jak se sem vrátí. Ale on jde útočit na mě, protože ví, že nemá postel. Co za kravinu? Vyčel prostě na mě. To se mi nelíbí. Mě taky nelíbíš, ani by se to nelíbil. Někde nakupuješ, to je v pohodě. Ještě. Ne, jsem idiot, jak jsem si koupil tohle. Jasně, že tam jde zase. Vole, já tě zabiju, fakt už tě zabiju. A my se tady budu já. No jistě, že jde za mnou. Nejdu za to vůbec jdu. To se mi líbí. Nejde. Já jsem s tou udělal kamen střední. Jím zlatý gameplay, protože mi mamka může říct, že můžu jíst. Děkuju. Mamka mi říkala, ať je nejím. Já jsem je Mlč. jet. Nikdo není zvědavý na ten tvůj zpěv. Wow. Tohle uklidím, tohle si vezmu, vypiju. Najím se. Hodíš jen teprve, ne? Co? Hodíš jen teprve. Jako kde bych ji vzal, když nemám ani jeden gold? No, protože jsi to utratil za neperlu. Nebo luk, viď? Vždycky leknu tak strašně. Ještě, že jsem si něco málo schoval do Enderbedny. Mlč, děkuju, mlč. Ne, teď jsi pod stresem a teď bych to mohl využít. Jak jsem pod stresem? Stres jako...
když říkáš ať mlčím, tak znamená, že je ty člověk pod stresem. Stresu. No, dítě. Nice. Výborně, akorát mi to vyšlo. Ale to se mi nelíbí, když já nevím, co to... A jako vím, co tam děláš. Takže to je v pohodě. Můžeš vědět, co tam dělám. Když tě sleduju, Jak mě sleduješ? co pak si myslíš, že jsem tak slepej? Jo. Hlavní slepoň tady. Netrefil. Trefil. Do prčic, tak to jsem. Jo, takže takhle, aha. Ale vyplácel jsem Ender Perlu, ty hovado. Jo, na mě víš? No tak to. No, ne asi. To se ti povedlo. To ti vůbec nepovedlo. A mě jo. Abych ti vypančil. To bylo v plánu, protože jsem věděl, že ji máš. To bylo v plánu, když jsi nevěděl, že mám Ender Perlu. Já jsem tě nehejtoval, protože já se nemůžu soustředit na dvě věci. Jako když ty začneš mlčet, nebo ať říkáš, ať jsem ticho, tak je jasný, že tam něco už chystáš. To už není u tebe novinka. Ale zase novinka u tebe je to novinka. Že najednou, že víš, co chystá. Tak je jasný, když to věděl, že mám předtím taky Ender Pearl, tak teď jsem si to taky domyslel, no. Takhle. Já jsem tu Ender Perlu ale neviděl, ty jsi to domyslel. Ale já jsem to řekl, že ty jsi na minulou hru, nebo předminulou hru, tak Radek na mě chystal plán, že mi hodí Ender Perlu na bejsku a čekal, že půjdu za ním, tak jsem za ním nešel a čekal jsem, až hodí tu Ender Perlu a potom jsem ho zabil a potom mi zničil postav, zabil mě on. Protože jsem si našel strategickou pozici. To je jako kokotinu. To zapomněl jsi dodat. Ty máš gravity granát, ne. Jak na mě čumí. No jistě. Ty jsi měl straničku. Jo. Co myslíš, Ne. že jsem pil? Já jsem ti neviděl, že jsi něco pil. Já piju oba dva poťáky naraz a oni nevidějí, že piju. Tak já jsem se soustředil na tu postel, ne na tebe. Jako zničil si dobře, to tím uznávám, ale Vole, ta debilní stranička tvoje mi to pokazila. jako, když ji člověk umí využívat, tak není debilní. Tady není to, že jsi ji využil, tady je prostě to, že já jsem o tom nevěděl, Radku. A taky jsem ji dobře využil. Protože, Logicky, no to je pravda, no. protože Logicky, jsi dostal dvojnásobek damage za diamantový meč a stenčku. Nice. Je na to pyšnej. Teď bychom si mohli dát dua, ne? Omlouváme se, že se furt hádáme na video, ale to už je u nás normální. Většinou tady se hádat u toho. Tady je techno. Víš, ha? Kámo, tady ten skin se úplně hodí mega. Bartovič, pamatuješ na Discord player? No. Discret player? Ne. Disce. To je. A Discret. Cože? Ale Nechápu. Na hráče Discret player? Ne. Long time, já se nepamatuju ani na tebe, dítko. Mě posílal coin. Aha. Tak to tam semlelo všechno. jako jo, semlilo se to tam. No ale pamatuju si na toho Sponger, ten byl extrémně dobrý. Pamatuješ si na ně taky? Jo, a možná...
to pamatuju i lidi na video, protože tady Mé uši právě dostali bombou. počkej, až to uslyšíš na videu, to bylo strašný zvuk. Omlouvám se, že to moc řvalo, ale já jsem zapomněl, že tady ten song je ještě furt. Song. To není song, nashledanou. Jo. Vole. Tohle je song, ten umírající Ender Drag, to je song. Nebo to je nastavený particle. Dáš mi 3 goldy, prosím tě. Mám jeden. No tak. A už jde. A s bohem. Nashledanou, Sponger. Vole, samozřejmě. Tohle se říká sviňárna spousta. Ne! Jak jsem to přežil? Jak jsem to dokázal? Cože? Protože se zaměřil spíš na mě. Ne, nepřeš. To je hacker nebo co, že to 10 kg jen takhle rychle a vysvětliš mi, jak dokázal mě vidět a hej kámo, tohle je extrémně dobrý hráč, ten Sponger. Pojď mám minimapu jako já, že jsem ho viděl. A ty jsi shiftoval, tak by to přeci vidět, tak by tě přeci vidět neměl. To vám nedokážem vysvětlit, tenhle hráč je nějaký zajímavý furt tady. Ano, tenhle hráč je extrémně dobrý. Nechcete už se někdo připojit tady sem? Na video se nám nikdy nedaří. Ale když hrajem, tak ty servery jsou furt plný. Jo. Mr. Sočka, Big Gun. Tak spadnu. Já z ní vždycky jak čipmánek nebo nějaký ty vole. Aha, Mr. Sovička leave the game. Tak si budeme si dát teďka jedna V1. Bych ukázal svět, jak jsem špatný. PvPčku, kámo. Rozehrál jsem se, takže už by to mohlo být lepší. Taky tak 2 hity. No on mi prostě, on s tím protem prostě nedá pokoj. To je základ komba. Ty už nemáš golden heady. Pardon. Já jsem si tady dělal výřivku. Kámo, tak tohle... Víš co jsem teďka... Já jsem editoval úplně 2 neznáma. Lukem nedá pokoj. Jako ty nedáš pokoj s prutem. Ale on se ti stejně za chvilku zničí, takže to je v pohodě. Můžeš jíst ty zlatý gepy konečně, ty vole. Nashledanou. Já jsem neměl golden heady, já nevím ani kde jsem je prošustroval. Kde jsi to, že jsi udělal? Prošustroval. Jako ztratil. Co za slovo prošustroval? To je nějaký ten... Jdeme na to. Muž došel golden, on použil golden headu, já ji taky použiju teďka a teď to otočíme. Hrát na hoňku. Auč. A neštěstí
stíhá jíst zlatý gapple. Oni jsou teda sice modrý, ale jo. Jsou diamantový. Jak si myslí? Hoď se, na shledanou. Co se tady stáhlo, sakra, na telefonu? Já jsem ani nemířil. Já jsem jenom koukal na telefon a pustil jsem prostě... Když tohle můžu využít naplno, teď už to můžu dát, protože on už nemá golden headu. A má jenom... Nemůžeš. Protože on už využíval sprut, to je v prdeli. Víš, kolik ti zbylo HPček? Já jsem to měl vypočítaný, já jsem věděl, že to dám. To si nevěděl, to si jenom improvizoval. Já jsem nic, no jasně, že improvizuješ, tak to nemáš naplánovaný, co uděláš, já jsem věděl, že to dám. Chtěla bych se naučit PvPčko, vzpomnět ti. Když to udržím 4,5 minut, tak to jde. Zvím kombo. Ještě jednou dáme mini sumo a teda byl sumo, teda byl UHCM. Mini sumo byl sumo. Takhle děláš. Jo, už zase jsem si dal golden head, ty vole, no tak to je jedno. On tady zatím žere zlatý jabka. Já, mě doprchává golden heada zas. Jako dáváš tak docela kombat. Auč. Doprchává. To je Mortal Kombat. Ty víš, o co se jedná? Toho, co stala vedle tebe, nebylo coura. To meleš. Teď mě chytil pán Bůh za ruku a řekl, ať ti jdu vypeskat hubu. Protože vím, že pán Bůh stojí při mě každou chvíli. Protože mi dochází životy. Tobě stojí tak maximálně. Ani to, že jsi dal dalšího Golden Headwind, tak zbytečně. Já jsem si dal zlatý jabko, když tak. Mu dochází životy a mě taky. Ne, jak to jsem se netrefil zase do tebe? Mně dochází život. No, tak ale to je v prdeli. Ne! Já už jsem neměl zlatý jabka, víš? Já jsem tak riskoval, protože jsem si nešel odběhnout a dát to zlatý jabko ještě jednou a potřebuji vyhrát. No, tak tohle už mě stálo život docela. Já vidím, jak bylo to. Bylo to zlatý jabko. Pán Bůh mi stojí za zády a věří mi každou chvíli, že do mě dává blesky a hromy. Když mi pomůže, tak mi dojde hunger. Ouch. Games. Když mi stojí za zády pán Bůh, tak to vždycky vyhraju. Když mi stojí... Prdele, kde seš? Tady se točíme jak Beyblade. Zase jíme zlatý jabka. Tak vím, že tohle může být jenom sen. Jo, přestaň zpívat. Ne, děkuju. Za Tak zády mi stojí pán Bůh, tak vím proč. Ten tvůj prut se ti jednou dne zlomí. Já nebo mi zlomí diamantový armor.
posledl mě ďábel, protože vím, že už mě to hodně bavilo koukat, kdo tady zabijím, tak už mě posedl ďábel znova. Mele. Tak už vím, že za mnou i stojí ďábel. Radku, přestaň. Víď, provokuje tě to, mě nafackovat, víď? Za mnou stojí i ďábel. Žádný ďábel za tebou nestojí, ty vole. Já si zatím vyměním bucket s vodou. Stojí za mnou i ďábel. Pambu. Všichni za mnou tady stojí. No já jsem... Stojí za mnou i Já smrtka. jsem melej zase. Už mě to nebaví, jdeme to. Jdeme to dát si Bed Wars, vysklanit, už tam někdo je. Možná ještě dneska vyjde Duo jedno nebo solo? video. Halo? No, Dua nebo sola? dua. Kdo by mě chtěl podpořit? Kdo? Jaká tady máš holku se skinem? Pojď sem. Radku. No, Hej, pojď sem. Tady máš holku se skinem, která spadla právě do vojdu. Máš tam holku se skinem. Je. tak tohle Jo. bylo zlý. Já jsem si nedal buildra. To bylo- Do prdele. Máš tady holku se skinem. Drž hubu. Že? Říkám, že drž hubu. Tam hlad. To je takový trapas teďka. Postavil reálně jeden blok a spadl jsem do vojdu. Tak to je ten největší trapas, co se mi kdy stal. Pambu tě asi potrestal, protože si provokoval, tak si dostal Mlč. za trest. Mlč. Že si Mlč. spadnul do Počkej, jsem si vojny. tam už máme dostat. Ho. Ha. Ho. Tak. Ho. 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 Vyjde ještě... Ho, tam ten Steve staví. Za ní jdeme podívat. Možná v 6... Ne, počkej, co? To je jako ještě nikdo není na středu, jo? Ne. Jsme byli jediní. Sorry, we're missing form. This is just a never-ending labyrinth and nothing more. Out of it. Možná ještě vyjde dneska jedno video, ale to už je tajemství, protože to neví ani tenhle ten tady se mnou, že? To vím jenom já, co vyjde za video. A to nikdo víc nezjistí. Jasně zjistíte to, protože to vyjde. Jak to otočil? Jak to otočil? Ty? No. Ale zjistíte to až díl. A u mé uši. Až si brdel! Nic. Zdenda Polier. Zdenda Polier. Hrajeme tady se Zdendou Polier.
Já jsem si nekoupil bloky. To je v prdel. Pryč. Jde někdo. Drhá. Takhle. Koukám, Ale nevíš to. koukám, že někomu tam pomohl někdo. Ne. A proč jsem šel právě vypnout nějakou, proč jsem šel vypnout modrý, když už nejsou? Já to nevím. Tak jdeme na to, jdeme vypnout green. Myslíš toho jednoho chudáčka? Tak to bylo zlý. Aha, on útočí na nás, tak to ne. Je to jeden chudáček. Jo, útočí na nás. Já ho tady slyším, co to je, to seš ty. Ne, já jsem u nich. Můžeš si právě teďka všimnout, že jsem u něj. Já jsem ho slyšel, tady dopad, tady je! Všichni na prvním místě. Nic. Nice, ale elko. Co to? Jo, četu si prosím No, vás, četu si prosím vás nevšímej, co to tady píšou za kraviny. Jako třeba, nice. Vždyť jste to viděli sami. Tady. Tady. když si ho vypnout, já tady, ne, dobrý, já tady s tebou. Vole, není to ten? Legend, ne, dobrý. Yes. To známý. No, skin takový. Já mám pocit, že půjde za chvilku na nás, protože jsme Mám asi pocit, že ho vypnout. trošku naštvali. Lidi, můžu vám říct, můžete se těšit na to video, co vyjde díl o něco než tohle. Aha, Kdo by mě chtěl podpořit, můžete dát zvoneček a odběr. Budu moc šťastný. Prdele, proč se mi to začalo lago? Hej kámo, kolik máme pések? 16. A... Hej tak... Kámo, co se... Proč to tak droplo? Vysvětlíš mi, proč mi to tak droplo, když jsem bojoval? Beru to tak v pohodě. To droplo ale extrémně. Hele, máme tu problém, trošku. OK, jako někdo tě zabil, tak ten velký fejdek, no to je ten dobrý. Oni si mě nevšimli. Kámo, oni si mě nevšimli, já jsem tam nalítnul do jejich bejsky. A je, máme tu velký problém. No. Nechceme si potom zahrát do Survival Games. Možná. Já jsem... Jo, láva, Flor i sláva. Jo. Protože tu minihru jsem dlouho nehrál. Ale taky ne, já jsem dlouho celkově nebyl na Survival Games. Aha. Děkuji.
Ty to u nich vždycky začne jak dropovat, ty vole. Jo. A, okej. Jo, vlastně, no. To je medvídek. Já bych šel na ty survival games na shledanou. Pojďme se připojit na survival games. A jej. No. Já dobrý, já to vlastně můžu udělat takhle. Dobrý. Tady se odpoju. Vy teďka uvidíte tohle. Takovou mojí P. Co? No, autenticate. Jo, já tam mám autologin, do prdele. Do prčic, já mám... Já hraju na ty launcheru teďka, protože mě se něco děje s účtem na Minecraftu. To jsem zapomněl heslo. A... No, a já tu mám autologin, počkej. Jde to nějak to tady přepnout? Počkej, já se tam někdo nedostanu. Unregister originál. Počkej, já si musím... Já mám originální účet. Ale počkej, jestli tam potřebuji přihlásit, nebo to nejde. To snad jde, ne? Jo. Nebo já tam... Kontakty, helpeři, partneři, pravidla. No já nechci žádný kroky, jak si tam dám... Autologin na... Díky mi, že se to nedá zrušit na jejich stránkách. A jo, já jsem zapomněl. A, počkej. Už vidíte i obraz. Já jsem se tady musel jenom přihlásit, protože vy byste jinak viděli moje heslo a to by dopadlo blbě k tomuhle účtu. Protože tu mám 12 000 coinů. Jdeš? Počkej. Jo, jako já se snažím, počkej. Login. You must activate your account before you can log in. Click here to resend activation code to your email address. Jo, aha. Výborně. Jo, výborně. Takže account information Minecraft. Jak Notlink? Já tam nemůžu, chápete to? Account settings. Server nickname. Account, change password. Ale chápete, že já tam nemůžu, když... Já tady dám střih takový menší. Nebo přestávku, no. A vypnu vám zvuk, ať nás neslyšíte. Jenom na chvilku. Dechboard, počkej.
Omlouváme se, ale měli jsme tady menší technický problém, už jsme zpátky. No, trochu větší technicky. Jak jsou všechny areny ve hře? Ne, nech mě na pokoj. Jej. Nechci si dát Skarvo, jestli duo? Fivor si solo, Duo. 1v1. Jako vážně mě odskočilo už víčko někam dopryč. No páčkej, já si najdu tady víčko. Někde, na zemi. Tak. Tak jsem idiot, tak jsem nechtěl. Jak se mi to povedlo? Ty jsi tam... My jsme oba hodili omelem Enderperlu. Koukám. Já jsem tam zaučil dobrovolně. Jasně. To vidíš na videu. Teda sice Já pomenším. jsem tam omelem hodil Enderperlu. Jo, pěkný. Ast. Boty diamantový, diamantový meč, diamantovou sekeru. Zase vidím místo golden apple mám diamantový gapple. Teďka to děláš ty mě vždycky. To byl jenom vítr. Jenom větříček, kam jsi mě daleko. Tady jdou poťák. Jau! Jak to bolelo. To bylo jenom, ne dobrý, ale tak ten, a jako jo, zabocnější do voka, já nic nevidím. Cože je? Já mám šibu v oku, to uvidíš. Chci nějaký nový mapy prozkoumávat, mě to baví na těch nových mapách. Tyhle jsou takový blbý mapy už. Ne, už mě na pokoj. Fuj, už jsem kvůli tobě zneučil malem po druhý. Ty vole, debilní slepice. Jo. Yeah! Ah! Tak, teď si dostal sekerou. To se mě nepovedlo. Nová mapa. I don't know but bouncy. Když to budete hrát, tak pozor, dá se tudy propadnout i do voidu. Když to... Ukážu názornou ukázku. Tady je díra prostě, když to budete skákat. A tady taky. To se moc nepovedlo tobě. To viděl. Tak jasně, že když to je společný chat, tak to čekám. Co se tam děje? Nic.
se nestalo. Kde seš? A ty? Já jsem se ptal. Ty jsi tamhle pod sněhem, koukám přímo na tebe. Můžeš vidět. To uvidíš na videu, jak jsem tě viděl. Mm. Kde jsi? Až. Tobě za svíka, kde seš? Koukáš přímo na mě, když se podíváš takhle okolo. Sebe. No do prdele, škoda. Ale viděl. Že jsem to celou dobu viděl, že jo? Já vím. Já jsem o tobě taky věděl. Tak líp jsem tu enderperlu hodit nemohl. Moh. Nemohl, když jsem se tam bugnul tak dobře. Nebo bugnul, já jsem vlastně přímo k tobě. 7 zlatých jablek. Nice. A nemá ani cenu už vybírat, protože vím, že tam jsi. To slyším, jak to tady ničíš. Ale Co tady pokládáš? neslyšíš? No to tu teda jako je. Jak tě slyším, ty jsi tady někde. Odšifni se na chvíli. Je. Já jsem tě viděl. Dobrý den. Škodu. Škoda, že jsem se odšipnul. No. To si neměl dělat. Tady to Já neumím. mám jednu minutu a druhou. Cože? Nic. Divili byste se, proč mám tak malý itemy, tak je to z toho, že to je resource pack. To nedělám já. Co? To tady zkoušíš. Mělo být. Já jsem vůbec jako nevím. Já jsem nechápal, o co se snažíš. Nic? Díky, že jsi tady nechal diamantovou sekerku. Ne, já jsem mu hořel ve vzduchu. Jaké dopad bys dobře, protože tam pod tebou byla voda. Já vím právě, já jsem viděl, že jsi vzal určitě damage s fire aspektem. Ale kdy to mám jako skočit. Jo. Mě nepovedlo. Okay. Čau.
to jsem to udělal a vyplácal jsem si všechny perly. Nikdo nic neviděl. Tak. Spadnu do vojdu. Ne, kde pak je? Kde pak seš? Někde. Nikdo nic neviděl. Vážně si tak... Je, už přišel na to, kde jsem. No jistě. No ty vole, pojď se. Jo, vysvětlíš, na čem to jsem? Hej, vysvětlíš, na čem to jsem? To jsi udělal. Nic. Teď to se těším, až uvidím na tom videu. Co myslíš? To jak si chcípnul, to mě zajímá. Jak jsem si zlomil nohy obě... Zlomil obě nohy? Myslíš? Čau zbroj. Ty jsi takový. Tak. Jak si ti zase povedlo spadnout do vojdu, když... On je tam strčil. A ona tam byla díra. Zrovna. Jo. Co říkáš? Na druhou stranu země koule, ne? Já jsem to celý proletěl. Poprvé mám dvě otázky, kam jsi odletěl a kam jsi přiletěl? Ty jsi mě spinknul do vojdu a já jsem to celý proletěl. Hele, řeknu ti, dobrý výhled z toho pelikána. Jaký pelika? Pardon, to je labuť. To není pelikán. To je pelikán, vole, to není labuť. A jo, to je pelikán, já jsem neviděl vlak. Prej labuť. Labuť. Labuť má, labuť. Heron. Heron je pelikán, vole. Ty kde seš? Hej, ty seš strašný noob, ty se jenom schováváš. Když se tam odkop, tak co jsem měl udělat? Tady o tom není, aby se schovával. Já se schoval jednou a to jsem tě chtěl vytrolit. A už asi odešel z toho ostrova, nice. Takže teď mám příležitost slíst. Mám příležitost slíst. Což jako na tom tamtom pelikánově byl. Hej, tohleto se mě bude hodit. Jdu hledat. Oleje! Vypni. Jo, nech tím lukem. Nudle. Já vím, že jsi tam, no to prostě...
Počkej, mám pořád toho videa vůbec, můžu ho používat aspoň. Můžu sice. Můžeš všechno používat, když to máš Nemůžu, už tu. když nemám VIPčko. Co? Tak jak to, že já můžu používat tu želvu a tu. Protože to je noob, což noob. Můžu to používat zpátky od Basic Boye, VIPčka. A tak je další. Debil boy. Teď skáčeš do vojdu dobrovolně. Já jsem neviděl ten boj. To zase se mnou dneska děje. Jak můžeš nevidět void? Když vidíš jenom prázdnotu. Další Basic, Radek. Ježíš Maria, ty vole. Jo, on má tyčku, tak to ne. Ano, vážně spadnu do vojdu. Nic neříkej ty. Vypadá, že vojdu furt. Padnul jsem 3krát. Jo, za sebou, ale. No, za sebou. Jo, tady jsou TNTčka. Aha, ty si vemu já. Naschledanou. Jak ty? Normálně. A já koukám, jak už je má zničený. Zase jako... Já si tohle já si takhle třetí inventář, tak. Jo, já se spadnu za tebou. Jo, prdele! Ty jsi strašně nepozornej. No tak jako jasný, když řeknu, že třetí inventář, tak to... Jo. 10. 9. 8, 7, 6, 5, 4. Jak už má TNTčka, že? No jistě. Jak, abych je radši nezískal já, tak radši spadne do vojdu. Jo a pozor, mezi těma ostrovama je díra, než do ní zahučíš. Jak to dělá váš rád? Kurně. To je XPčka. O. No. Kde jsi zase? Ne! Ty Becel spadlo to do vojdu kvůli tobě. Já kvůli mě. Tak kdo po mě střelil? Asi admin, ne? Kde jsi? Co tohle je, sakra? No jistě. Je, dobrý. Tuplem. Hej! No. To se odešel, ty vole.
mi tady prázdnou. A jo, ale není prázdná. Takže jsi přímo nade mnou. Myslíš? Ne, nebo počkej. Kde seš? Tudy. Šel tudy. Půjdu nebo kde? Jsi pode mnou. Kde jsi? A ten kompas je úplně k ničemu, tak kam ukazuje. To bych neřekl, že je úplně k ničemu. Správně aspoň. Nevím, nevidím tě, ty shiftuješ. Správně bys měl být tady. Tady tam není. Jako, třeba Ten budovy, kompas ukazuje kam, ty vole? jako třeba budovy ti nenapadají. Byla díra. Ale tak tohle už ne. Dobrá, teď kámo, teď vyhraju. Ukazuje to přes správně, ale to ty bys, to bys musel, nemusel být slepej. Jaký seš ty? Nejsem slepice. Slepej, říkám. Zase, kam zase odešel, ty vole? Jenom mě Zabiju. necháš mě na 10 minut bez dozoru a už to dopadá tak, jak to dopadá, viď? Mě nelíbí, co? To mě čuměl. Jak to tam odpaluješ, ten ostrov? Ty jsi, ty vole! Tam nejsem, jak tam čumíš do truhel. Jak čumím do druhého, to meleč. Joha, on si bere slamboky, aby si neublížil. Tamhle je! A jo tam. Auč. Jo, ty vole, tak to bylo. Ne! Doufám, že zase... Já jsem se ještě trefil sám lukem. Ty se neřeklo. Výborně. U tohle se lidi baví a my tady... Dejte like, kdo se na to kouká, aby jsme se bavili. Lidi, já se s vámi oficiálně loučím. A i můj kamarád se s vámi loučí. Naschledanou. Počkej, ne. Na hodinu a já musím jít vysávat. Tak zatím, jo, lidi. No, Počkej, já si hodím jenom F5. No. Tak zatím, lidi. počkej, ještě na závěr. Naschledanou.